Adam 17, mám hlášení o group attack na Alta Street blízko Independence Boulevard, žádám kód 30, jedna nebo dvě jednotky, já kód 3. Adam 02, responding kód 3. A jedna responding kód 3. Opakujte oblast, kde se nachází ten kol. Adam 17, je to Alta Street. Je to u benzínky. Adam 17, je to sem 10-2, mám tady tři podezřelé, který útočí na Tanishu z single playeru. Adam 17, jaká je ATA? A 1, 10, 2. Adam 17, pokračujem Alta Street, směr k mostu. Mám vizuál. OK, zakročíme teď. Taser. Adam 0, 2, 10, 2. Adam 17, jedna osoba z ruce! Utíká pod most, pořád pro nás sleduje naší oběť. My zůstaneme tady, někdo jete za ní. Popis, je to žena, tím světlý top, zlaté blonděté vlasy. Adam 1, jedna osoba zadržena. Adam 17, dobrá práce, já mám taky jednu 10-14. Adam 02, 1, 3, 4. 10-4, dobrá práce. Tak, v tento moment jste zadržen, prohledán jste byl vám proveden test na omamnáctu trpělátku. V tuto chvíli jste podezřený z trestného činu obecného ohrožení osoby, máte u sebe páčidlo, vás lustrovat, máte na sebe nějaké zatykače nebo něco, o čem bych měl vědět. Vybrá to, že budete převezen na služebnu a tam vám bude sděleno a postup dál, budete zabulkován a kolegové s vámi dořeší procesní záležitosti. Tu třetí? Který? Chceš když tak mít údaje nebo? Lustroval jsi, prohledal? Ještě jednou. Ty byla lustrována nebo prohledána? Prohledána byla, měla u sebe jenom tu golfovou hůl, co měla v ruce, nic jiného, lustraci jsem zatím neprováděl. Podívej se na to, prosím tě. Jo, vlastně našel rozbitou lahev toho sobě akorát tady teď, takže jsem to zapadil. OK, co se mýho suspektu týče, tak mě u sebe páčidlo odmítá vypovídat se právníka zatlouka. OK, jinak super, rychlý zákrok. Dobrá práce. Adam 1, zadržená osoba, předána. Čau. Tak co to má, jak se daří? Neslyším tě z nějaké zbudu. Já jsem si to připínal na... Už to. Jo, pěkný, pěkný, to víš. Teď jsem byl na svém obvodě, teď musím semkat, tak je toho dneska. Co tady, jak to jde zatím? Ty brďo, ty jsme měli dobrý zásah, tři lidi na nějakou ženskou pro nás sledovali, ta zdrhla, ale
jako rychlý zákrok, všechny tři jsme čapli hned na místě a jinak dobrý, no. Ah, jakási nostalgie. Patrolový bureau chief Black. Já, no. Zdravíme vás u dalšího videa, tentokrát s hostem. Oběť lomeno podezřelá vykazuje známky vlivu testování pozitivní na kokain. Je dezorientovaná, netuší, kde je. Žádám sanitku a prison transport na místo. Jinak 10-24-78. A tady hlášeno nějakou bitku. Palomino Avenue. Ukázalo se ti to na mapě? Jo, vidím to. Okay. Když tak to nahláš na to 3. Adam 01 pro dispatch, mám tady hlášený nějakou rvačku na Palomino Avenue. Vyrážíme kopci, případně žádáme o zkušenosti dalších jednotek, dáme se do počítače. Vydal jsem tam žádost. Adam 02 responding. Dneska jsme už na té pláži raz byli. Jednou? Dnes už jsme na té pláži jednou byli. Nějaký chlasty. Adam 1, máme důvod podezření, že se jedná opět o stejné místo na pláži jako u předchozí rvačky. Co jste tam řešili, taky bitku nějakou? Jo, ale jako vyřešilo se to a rozehnalo se to, ale to uvidíme. Prankol to asi nebude, no uvidíme, no. Dneska jsem i Black. Že co? Jsem i Black. Jo tak. Black je Black. Jsem nepředu nějaký dešníček. A 1, 10, 2. Ty vole, tam je Mela. Adam 01, budeme na vystupovat další jednotku, jedná se o skupinu přibližně 10-15 lidí, která se aktivně bere. Adam 17, responding, code 3. Policie, zanechte protiprávní jednání. Adam 27, responding, code 3. Vole, to rozmětá. Beanbag, jo? Stůjte! Už ani pohyb, jo? Žádné prudké pohyby, chceme vidět ruce. Adam 27, můžete zopakovat lokalitě příjem? Adam 27, tady Adam 01, je to na pláži 8202, přímo u vody v tom výběžku, dal na tým. Adam 27, 24. Stůj! Ruce, ukáž ruce! Nikdo se ani nehne, jasný? Adam 01, záchranář uvedl, že zde reagoval na intoxikovanou osobu, kdy šlo k napadání. Máme zde několik raněných osob, na místo povolávám sanitku. Adam 2072. Ok, bacha, ty lidi postupně zdrhaj, jo, potřebujeme to spoutat všechno. Tome, vem si tady tohle. Ok. Nebo, kryj.